Ve světě plném chaosu, kde jsou naše mysli neustále rozptylovány mnoha směry, pravá cesta k míru nevede útěkem do vnějšího světa, ale obrácením se dovnitř. V hlučném a rozptýleném světě začíná cesta k míru uvnitř nás. Toto video sdílí nadčasovou moudrost Buddhy a nabízí silné životní lekce, které mohou, když se je naučíme, změnit náš život. Tyto učení nejsou jen stará rčení, ale praktické kroky k nalezení vnitřního klidu uprostřed dnešního hektického života. Každý den čelíme stresu, úzkosti a přetížení informacemi. Honíme se za úspěchem, ale přitom se cítíme stále dál od klidu, po kterém naše srdce touží. Ale co když je odpověď na trvalý mír jednodušší, než si myslíme? Co když pouhých pár hlubokých lekcí nás může uzemnit bez ohledu na to, co se děje kolem nás? Zůstaň se mnou, protože jedna z těchto lekcí má moc nejen zlepšit tvůj den, ale změnit celý tvůj život. Sleduj až do konce, abys odhalil tajemství, které by mohlo být klíčem k trvalému míru. První. Sebesoucit a pozitivní vnitřní dialog. Každý z nás v sobě nese hlas, který často šeptá slova, jež bychom si nikdy nedovolili říct někomu jinému. Je to ten přísný vnitřní kritik, neúnavný soudce, který snižuje naši sebehodnotu. Jak často mluvíme sami k sobě způsobem, jakým bychom nikdy nemluvili ke svým blízkým. Káráme se za domnělé chyby, kritizujeme každý krok vedle a držíme se viny, jako by to byla podsta. Ale co kdybychom ten hlas dokázali utišit, nebo ještě lépe přetvořit? Co kdybychom se místo vlastního nepřítele stali svým největším spojencem? Buddha jednou řekl, ty sám, stejně jako kdokoliv jiný v celém vesmíru, si zasloužíš svou lásku a náklonnost. Tato slova nejsou jen příjemným rčením, jsou výzvou k činu. Výzvou, abychom se k sobě chovali s tou stejnou laskavostí, jakou bez váhání nabízíme ostatním. Když se naučíme být na sebe jemní, otevřeme tím pramen odolnosti a emoční pohody. To je podstata sebesoucitu, základ, na kterém budujeme život plný vnitřního míru a růstu. Představ si, že jsi svým nejlepším přítelem, že k sobě mluvíš s laskavostí, pochopením a láskou. Pozitivní afirmace jsou mocným nástrojem na této cestě. Když opakujeme povzbudivá slova a myšlenky, začínáme přeprogramovávat svou mysl. Nahrazujeme zakořeněnou negativitu a pochybnosti slovy podpory a víry. V buddhismu je tato praxe považována za zásadní. Učí se, že pěstováním sebesoucitu vytváříme půdu pro klidnou mysl. Mysl, kterou nezvyklají bouře života. Buď svým nejlepším přítelem. Mluv k sobě laskavě a s porozuměním. To není jen rada, to je transformační praxe, která může změnit celý tvůj život. Zamysli se nad chvílemi, kdy jsi k sobě byl nejtvrdší. Nyní si představ, že bys v těch chvílích místo toho nabídl slova podpory, jako bys mluvil ke kamarádovi. Právě v těchto okamžicích nacházíme svou skutečnou sílu, protože odolnost nevychází z toho, že nikdy nepadneme, ale z toho, že se znovu a znovu zvedáme srdcem naplněným soucitem. Jak to uvést do praxe? Začni každý den chvílí všímavé sebereflexe. Zavři oči, zhluboka se nadechni a řekni si slova laskavosti. Vyzvi negativní myšlenky, které se objeví. Zeptej se sám sebe, mluvil bych takhle s někým, koho miluji? Nahraď je slovy, která tě pozvednou a posílí. V těchto jednoduchých a přesto hlubokých praktikách začínáme budovat odolný a klidný vnitřní svět. Příběh Maji. Maja byla žena, která uvízla v kruhu sebekritiky a pochybností. Po léta věřila, že není dost dobrá. Myslela si, že si nezaslouží lásku ani úspěch. Ale jednoho dne se rozhodla pro změnu. Začala každý den s praxí sebesoucitu. Mluvila k sobě laskavě, jako by mluvila ke svým blízkým. Postupně si začala všímat změn. Její sebevědomí rostlo.
Vnitřní chaos ustupoval a našla klid, který nikdy předtím nepoznala. Main život se obrátil na Ruby, ne proto, že by změnila své okolnosti, ale proto, že změnila vztah sama k sobě. Stala se svou největší spojenkyní. Když zvládneme sebesoucit, zjistíme, že se už nikdy nevracíme zpět. Jsme proměněni zevnitř, posíleni vědomím, že si zasloužíme vlastní lásku a péči. To je tajemství, které Buddha sdílel, a jakmile ho přijmeme, změní všechno. Druhé přijetí, změny a růstu. Často se držíme známého, přilneme k pohodlí toho, co už známe. Strach ze změny, nepohodlí při vykročení z naší komfortní zóny, to jsou pouta, která nás vážou k životu bez pohybu. A přesto hluboko uvnitř víme, že změna je nevyhnutelná. Je to jediná konstanta ve světě, který se neustále mění. Změna je nevyhnutelná, ale odpor vůči změně vytváří utrpení. Když odmítáme změnu, neodmítáme vnější svět, odmítáme samotný život. Buddhova moudrost zní skrze čas. Nic netrvá věčně, kromě změny. Tato slova nejsou jen filozofickými úvahami, jsou hlubokou pravdou o samotné podstatě bytí. Žít znamená proudit, přizpůsobovat se a růst. V buddhismu je život vnímán jako neustále tekoucí řeka, stále v pohybu, neustále se proměňující. Když se snažíme držet břehů, jen se vyčerpáváme proti proudu. Ale když se naučíme přijímat proud, nacházíme klid v jeho rytmu. Zkus vnímat krásu v tom, že výzvy nejsou hrozbami, ale příležitostmi k růstu. Každá změna, každé otřesení nese v sobě semínka proměny. Právě skrze těžkosti objevujeme svou sílu a odolnost. Právě vstoupením do neznáma odhalujeme nové části sebe. Přizpůsobivost není jen dovedností k přežití, je cestou k naplněnějšímu a živějšímu životu. Když se naučíme tančit s neznámem, nacházíme radost v samotném aktu žití. Přijmi změnu jako tanec s neznámem, tam se rodí růst a síla. To není jen výzva k akci, je to mantra pro celý život. Odmítat změnu znamená odmítat samotnou podstatu života. Přijmout změnu však znamená plně se zapojit do světa. Vidět každou novou zkušenost jako dar, jako lekci, která čeká, až se ji naučíme. Jak to uvést do praxe? Aktivně vyhledávej nové zkušenosti. Zkus něco, co ti není známé. Vyzvi se k tomu, abys vykročil z komfortní zóny. Přemýšlej o změnách, kterými jsi v minulosti prošel. Jak tě formovali, jaké síly ti dali. Každý z nás má příběh o proměně. Chvíle, kdy nás změna přinutila růst způsobem, který jsme si nikdy nepředstavovali. Je důležité tyto momenty připomínat, držet je blízko srdci jako důkaz naší schopnosti růst. Příběh raje. Raj byl muž, který se bál změny každou buňkou svého těla. Po léta se držel bezpečí rutiny, nebyl ochoten riskovat nejistotu něčeho nového. Ale život, jak to dělá vždy, přinesl změnu až k jeho prahu. Ztratil práci, skončil vztah a jeho známý svět se rozpadl. Zpočátku se bránil, držel se zbytků minulosti, ale pak přišel zlom. Začal na tu bouři pohlížet ne jako na konec, ale jako na nový začátek. Přijal neznámé, přestěhoval se do nového města, začal novou kariéru a našel hlubší spojení sám se sebou. Raj ty změny nejen přežil, on v nich vzkvétal, protože se rozhodl tančit s neznámem. Když zvládneme přijmout změnu, staneme se jako řeka, tekoucí, odolní a živí. Jsme proměněni. Nacházíme klid ne v absenci změny, ale v jejím přijetí. To je tajemství, které Buddha sdílel. Tajemství, které, jakmile mu porozumíme, přetváří celý náš život. Třetí, stanovení dosažitelných cílů skrze střední cestu.
V neúnavné honbě za našimi ambicemi často ztrácíme ze zřetele rovnováhu. Stanovujeme si přemrštěné cíle a tlačíme se až na hranici možností, jen abychom na druhé straně našli frustraci a vyčerpání. Cesta k vyhoření je dlážděna nerealistickými očekáváními a neustálým tlakem na výkon. Zapomínáme, že cesta k úspěchu není závodem k cílové čáře, ale poutí, která vyžaduje trpělivost, vytrvalost a co je nejdůležitější, rovnováhu. Buddha učil moudrost střední cesty. Střední cesta je cestou moudrosti. Tento princip nás nabádá, abychom se vyhýbali extrémům a hledali harmonii ve všech aspektech života, včetně našich ambicí. Učí nás, že mít cíle a sny je důležité, ale stejně důležité je umět najít tempo, najít rovnováhu mezi úsilím a spokojeností. Spěchat slepě za svými sny bez rovnováhy vede k frustraci. Jít příliš pomalu vede k stagnaci. Střední cesta nám ukazuje, jak se pohybovat na tenké hraně mezi těmito extrémy. Krása tohoto přístupu spočívá v uvědomění, že úspěch není vzdálenou destinací, ale sérií malých, stabilních kroků. Není to jen o dosažení vrcholu hory, ale o schopnosti ocenit krásu výstupu. Když se naučíme stanovovat dosažitelné cíle, když rozložíme své velké vize na menší zvládnutelné kroky, umožníme si růst, učit se a vzkvétat bez tíživého tlaku dokonalosti. V buddhismu je tato praxe klíčová. Pokrok se neměří velikostí našich skoků, ale konzistencí našich kroků. Úspěch není jen dosažení vrcholu, ale schopnost ocenit každý krok, který nás tam dovedl. To je silná připomínka, že cesta je stejně důležitá jako cíl. Pokud se soustředíme jen na výsledek, přijdeme o lekce a růst, které přichází právě skrze cestu samotnou. Jak to uvést do praxe? Začni tím, že si stanovíš reálné, dosažitelné cíle. Rozděl si své velké aspirace na menší a zvládnutelné kroky. Oslavuj každý úspěch bez ohledu na to, jak malý se může zdát. Tato praxe nejenže buduje trvalou motivaci, ale také podporuje klid a vnitřní naplnění. Připomíná nám, že jsme na správné cestě a že pokrok, jakkoliv pomalý, je stále pokrok. Příběh Alexe. Alex byl mladý podnikatel s velkým snem vybudovat úspěšný biznis. Zpočátku si však nastavil obrovské a nerealistické cíle a brzy se cítil přetížený a vyhořelý. Uvědomil si, že ve své honbě za úspěchem ztratil ze zřetele radost, která ho ke snu přivedla. A tak přijal princip střední cesty. Začal si nastavovat menší, dosažitelnější cíle a učil se oslavovat každé dílčí vítězství, i to nejmenší. Postupně Alex nejenže dosáhl úspěchu ve svém podnikání, ale znovu objevil i vášeň a naplnění, které dřív ztratil. Když následujeme střední cestu, už nejsme otroky svých ambicí, stáváme se mistry své vlastní cesty. Nacházíme radost v procesu, mír v pokroku a sílu v rovnováze, kterou udržujeme. To je Buddhova moudrost, tajemství, které, když ho přijmeme, nás vede k životu plnému jak úspěchu, tak vnitřního míru. Čtvrté vědomé zapojení do radostných a pozitivních činností. V neúnavném shonu každodenních povinností často ztrácíme přehled o tom, co opravdu vyživuje naši duši. Zaplétáme se do sítě úkolů a závazků, přecházíme z jedné činnosti do druhé bez zastavení a v tomto nekončícím koloběhu začne radost z našeho srdce pomalu vyprchávat.
V běžném životním stresu zapomínáme pečovat o svou duši. Každodenní rutina a nekonečné seznamy úkolů nás vyčerpávají, zanechávají nás unavené a odpojené od našeho pravého já. Zapomínáme, jak důležité je věnovat se činnostem, které nám přinášejí radost, které zapalují naši duši a naplňují srdce pocitem zázraku. Buddha řekl, štěstí se nesnižuje tím, že se sdílí. Tato slova v sobě nesou hlubokou pravdu. Radost se znásobuje, když je pěstována a sdílena. Není to omezený zdroj, je to nekonečný pramen, ke kterému se můžeme znovu a znovu vracet. V buddhismu není radost považována za luxus, ale za nezbytnou součást naplněného života. Je zásadní pro naše duševní a emocionální zdraví, je protiváhou ke stresům a tlakům každodenního bytí. Když si dovolíme zapojit se do radostných a pozitivních činností, znovu nabíjíme svou duši, udržujeme pozitivní postoj a tvoříme život, který je bohatý a smysluplný. Radost není luxus, je to životně důležitá složka naplněného a vyrovnaného života. To je pravda, kterou si musíme uchovat. Radost, kterou si pěstujeme skrze své koníčky, vášně a sdílené okamžiky s ostatními, se stává palivem, které nás pohání skrze životní výzvy. Pozvedá nás, obnovuje naši energii a pomáhá nám čelit každému dni s novou perspektivou. Jak to uvést do praxe? Musíme radost upřednostnit. Vyčleň si čas ve svém týdnu na činnosti, které tě pozvedají, ať už je to čtení inspirující knihy, malování, hraní na hudební nástroj, pobyt v přírodě nebo smích s přáteli. Tyto okamžiky nejsou zbytečné, jsou zásadní. Doplňují naši energii a pomáhají nám udržet si pozitivní myšlení i uprostřed chaosu každodenního života. A když tyto radostné chvíle sdílíme s ostatními, jejich dopad se ještě násobí, šíříme štěstí a pozitivitu dál. Příběh Sarah. Sarah byla žena uvězněná v jednotvárnosti své korporátní práce. Její dny byly naplněny nekonečnými schůzkami a termíny. Cítila, jak z ní odchází nadšení pro život. Jednoho dne se rozhodla pro změnu. Vzpomněla si na svou dávnou lásku k malování, koníček, který kdysi opustila. Začala si každý týden vyhrazovat čas na malování, ponořit se do barev a kreativity. Tato činnost jí přinesla nejen hlubokou radost, ale zcela změnila její pohled na život. Cítila se plná energie, více pozitivní a tato radost se přelila i do ostatních oblastí jejího života. Našla v ní nový smysl a naplnění. Pamatuj, péče o svou duši není něco navíc. Je to základ pro život, který není jen o přežití, ale o rozkvětu. Život plný okamžiků, které rozjasňují naše srdce a rozeznívají naši duši. To je lekce, kterou Buddha zanechal. Tajemství, které, když mu porozumíme, promění nejen naše dny, ale samotnou podstatu toho, kým jsme. Pátá všímavost jako klíč k pozitivnímu myšlení. Naše mysl může být často největším zdrojem utrpení. Odhání nás od přítomného okamžiku a uvězňuje v cyklech lítosti nad minulostí nebo úzkosti z budoucnosti. Zabýváme se tím, co bylo, nebo se bojíme toho, co by mohlo být, a tím přicházíme o krásu přítomného okamžiku. Toto neustálé cestování v čase uvnitř mysli vytváří bouři stresu a nespokojenosti. Zabraňuje nám prožít skutečný klid a radost. Ale existuje cesta ven z tohoto kruhu. Cesta k vnitřnímu klidu a pozitivnímu naladění, která je na dosah. Tou cestou je všímavost, mindfulness. Buddha učil, mysl je vším, čím myslíš, tím se stáváš.
Tato slova jsou mocnou připomínkou, jaký vliv mají naše myšlenky na naši realitu. Všímavost, základní pilíř buddhistické praxe, nás zve, abychom se ukotvili v přítomném okamžiku. Protože právě v přítomnosti se nachází skutečný mír. Všímavost nás učí pozorovat své myšlenky a emoce bez posuzování, chápat, že nejsou tím, kým jsme, ale jen pomíjivými zkušenostmi. Když rozvíjíme všímavost, učíme se zvládat svůj vnitřní svět, snižujeme stres a posilujeme klidnou, pozitivní mysl. Přítomný okamžik se stává útočištěm. Právě tady a teď se osvobozujeme od tíhy minulosti i obav z budoucnosti. Všímavost nám pomáhá zůstat uzemněni a ukazuje nám, že můžeme být pány své reality, místo abychom byli jejími oběťmi. Tvoje mysl je tvým mistrem. Pečuj o ní skrze všímavost a nech, ať v tobě rozkvete pozitivita. Jak to uvést do praxe? Začni s malými denními návyky. Zařaď do svého života krátkou meditaci všímavosti, klidně jen pár minut denně. Soustřeď se na svůj dech, na vjemy ve svém těle, na zvuky kolem sebe. Procvičuj plné vědomí i při běžných činnostech, při jídle, při chůzi, při tichém sezení. Uzemni se v přítomnosti a přeruš cyklus stresu a najdi klid, který přetrvá. Příběh Johna. John byl muž, jehož život ovládala úzkost a stres, trávil dny starostmi o budoucnost a neustále si přehrával chyby z minulosti. Pak objevil všímavost, začal každý den meditovat a cvičit přítomné uvědomění. Postupně v sobě začal pozorovat změnu. Jeho mysl stichla, úzkost ustoupila a pocítil hluboký vnitřní mír, jaký nikdy předtím nezažil. Johnův život se nezměnil díky vnějším okolnostem, ale díky tomu, že změnil vztah ke své mysli. Skrze všímavost se osvobozujeme od pout svých myšlenek. Objevujeme svobodu volit, jak reagujeme na život. Pěstujeme mysl, která je klidná, jasná a pozitivní. To je tajemství, které Buddha sdílel, tajemství, které, když ho ovládneme, mění všechno. Když svou mysl vyživujeme všímavostí, vytváříme realitu naplněnou klidem, radostí a nekonečnými možnostmi. 6. Vděčnost jako transformační síla. Často se soustředíme na to, co nám v životě chybí. Neustále toužíme po víc. Zaměřujeme se na své nedostatky, na to, čeho jsme ještě nedosáhli a na to, co mají ostatní, ale my ne. V tomto nekonečném koloběhu srovnávání a touhy přehlížíme hojnost, která nás už teď obklopuje. Tento zaměřený pohled na nedostatek plodí nespokojenost a neklid. Zatemňuje naši mysl a brání nám vidět požehnání, která máme přímo před očima. Existuje však mocný protilék proti tomuto způsobu uvažování, transformační síla, která dokáže změnit celý náš pohled na svět. Vděčnost. Buddha učil: povstaňme a buďme vděční, protože i kdybychom se dnes nenaučili mnoho, alespoň jsme se něco naučili. Vděčnost není jen chvilkový pocit, je to hluboký stav bytí, který otevírá naše srdce i mysl pro bohatství života. Je to jednoduchý akt, uvědomění si dobra, které je již přítomné v našem životě, ať už se zdá jakkoliv malé. Když pěstujeme vděčnost, začínáme přesouvat svůj pohled z toho, co nemáme, na to, co máme. A tento posun má moc proměnit celý náš prožitek světa. Dopad vděčnosti na duševní zdraví a štěstí je hluboký. Výzkumy ukazují, že lidé,
kteří pravidelně praktikují vděčnost, zažívají méně stresu, větší emoční odolnost a celkově vyšší pocit životního naplnění. Vděčnost je jako hojivý balzám, tiší mysl a pozvedá ducha. Učí nás vidět každou výzvu jako lekci, každý nezdar jako příležitost, každý okamžik jako dar. V buddhismu je vděčný postoj považován za zásadní pro klid mysli. Pomáhá nám pěstovat pocit spokojenosti a přijetí. Vděčnost je kouzelný elixír pro srdce. Proměňuje každý moment v dar. Jak to uvést do praxe? Začni si vést deník vděčnosti. Každý den si zapiš 3 věci, za které jsi vděčný. Nemusí to být nic velkého. I nejmenší radosti, jako je teplý šálek čaje, laskavé slovo od cizince nebo krása západu slunce, mohou být zdrojem hluboké vděčnosti. Pravidelně vyjadřuj vděk lidem kolem sebe. Dej jim najevo, jak moc pro tebe znamenají a jak jejich přítomnost obohacuje tvůj život. Tato praxe nejen posiluje vztahy, ale také prohlubuje vlastní pocit naplnění. Příběh Marie. Maria byla žena, která se cítila ztracená a nešťastná. Neustále se srovnávala s ostatními a litovala toho, co neměla. Rozhodla se začít s deníkem vděčnosti. Každý den si zapisovala 3 věci, za které je vděčná. Zpočátku to bylo těžké. Její mysl byla zvyklá soustředit se na nedostatek. Ale s časem se něco změnilo. Začala si všímat maličkostí, teplého slunce na tváři, zpěvu ptáků ráno, laskavosti přátel. Pomalu se její pohled na svět proměnil. Usmívala se častěji, méně se strachovala a začala cítit hluboký mír a spokojenost, jakou nikdy předtím nepoznala. Skrze praxi vděčnosti se učíme dívat na život novým pohledem. Probouzíme se do krásy, která nás obklopuje. Nacházíme radost v těch nejjednodušších okamžicích. To je tajemství, které Buddha sdílel, lekce, která, když ji zvládneme, otevře dveře k životu plnému skutečného štěstí a naplnění. Vděčnost není jen praxe, je to způsob bytí, který proměňuje všechno. 7. Všímavé ocenění jednoduchých radostí života. Ve své neúnavné honbě za velkými úspěchy a vznešenými sny často přehlížíme jednoduché, krásné okamžiky, které nám život každý den nabízí. Jsme natolik soustředěni na to, co leží před námi, že zapomínáme ocenit přítomnost. Ve snaze o velké cíle často přicházíme o malé, tiché radosti života. Tato neustálá snaha o víc nás může přivést k pocitu prázdnoty, dojmu, že nám stále něco chybí. Přitom pravda je taková, že hluboká radost se často nenachází v těch největších milnících, ale v maličkostech každodenního života. Buddha nám připomíná: užívej si jednoduché věci s plnou intenzitou. I šálek čaje může být hlubokou meditací. Tato slova nás zvou k tomu, abychom do svých každodenních činností vnesli všímavost. Abychom si začali všímat drobných potěšení, která často míjíme bez povšimnutí. Ať už je to teplo slunce na tváři, zvuk deště dopadajícího na okno, nebo chuť čerstvě uvařeného čaje, krása a radost se skrývá právě v těchto jednoduchých zážitcích. Když k životu přistupujeme s všímavostí, prohlubujeme svůj prožitek těchto okamžiků. Umožňujeme jim, aby nás naplnili klidem a štěstím. Všímavost nás učí zpomalit a být skutečně přítomní. Zvýrazňuje naše vnímání běžného dne a mění i ty nejobyčejnější činnosti na příležitosti k radosti a zamyšlení. V těchto malých okamžicích objevujeme pravou podstatu života. Okamžiky, které nám přinášejí úsměv na tvář a pocit spokojenosti do srdce.
přítomném okamžiku se skrývá klíč k radosti z těch nejjednodušších potěšení. To je podstata vědomého života. Života, který rozpoznává kouzlo v obyčejném a výjimečnost ve všedním. Jak to uvést do praxe? Věnuj čas plnému prožitku malých každodenních okamžiků. Dovol si zastavit se a zhluboka se nadechnout. Plně se zapoj do toho, co právě prožíváš. Vychutnej si jídlo, poslouchej smích přítele, vnímej chladný vánek na své kůži a přemýšlej o těchto chvílích. Příběh Davida. David byl muž, který neustále honil úspěch a uznání. Byl pořád v pohybu, vždy hledal to další velké. Jednoho dne, vyčerpaný z věčného spěchu, se rozhodl zajít na procházku do blízkého parku. Jak kráčel, všiml si živých barev květin, šustění listí a veselého cvrlikání ptáků. Zastavil se, zhluboka se nadechl a pocítil vlnu klidu, která ho zalila. Tato jednoduchá procházka, to všímavé ocenění okolního světa ho proměnilo. Uvědomil si, že štěstí není něco, za čím se má honit, ale něco, co může obejmout tady a teď. Skrze vědomé ocenění jednoduchých radostí života se učíme nacházet štěstí v přítomném okamžiku. Objevujeme, že štěstí není vzdálená destinace, ale cesta prožívaná v každém dechu, každém kroku a každém úderu srdce. To je lekce, kterou nám Buddha zanechal, tajemství, které, jakmile ho pochopíme, mění způsob, jakým vnímáme svět kolem sebe. Tím, že obejmeme jednoduchost přítomného okamžiku, nacházíme cestu k životu, který je uzemněný, klidný a naplněný. 8. Přeměna překážek v příležitosti. Život je plný výzev a překážek. Momentů, kdy máme pocit, že se celý svět obrací proti nám a všechny cesty jsou zablokované. Každý z nás se někdy ocitl na křižovatce zoufalství, zahlcen tíhou problémů. Překážky často působí jako konec cesty, ale ve skutečnosti jsou začátkem nové pouti. Tyto chvíle mohou snadno vést k frustraci a beznaději, ale existuje mocná pravda, která dokáže změnit náš pohled. Překážky nejsou konec. Jsou to příležitosti pro hluboký růst a sebepoznání. Buddhova slova zde rezonují obzvlášť silně. Překážka je cesta. Tato jednoduchá a přesto hluboká věta odhaluje základní aspekt buddhistické filozofie. Výzvy nejsou bariéry, ale odrazové můstky. Každá obtíž, které čelíme, je příležitostí k učení, růstu a sílení. Naše bolest a boje nejsou tu proto, aby nás zničili, ale aby nás povznesli. Když změníme úhel pohledu, zjistíme, že to, co vnímáme jako překážku, nás ve skutečnosti vede k hlubšímu pochopení sebe sama i světa. To, jak vnímáme své problémy, určuje, jak se s nimi vypořádáme. S všímavou a pozitivní myslí dokážeme každou těžkost proměnit v lekci, každý nezdar v odrazový můstek k návratu. Přeměň každou překážku v příležitost k růstu a sleduj, jak se tvá duše pozvedá. Tato změna perspektivy nám dává sílu čelit životním zkouškám s odvahou a klidem. Místo toho, abychom byli ochromeni strachem nebo hněvem, se učíme přistupovat k překážkám jako k příležitostem k rozvoji trpělivosti, odolnosti a vnitřní síly. Jak to uvést do praxe? Začni tím, že změníš způsob myšlení. Když čelíš výzvě, zeptej se sám sebe, co se z toho mohu naučit? Jak mě tato zkušenost může posílit? Používej všímavost, abys zůstal klidný i v těžkých chvílích. Tím, že zůstaneš přítomný, se nenecháš pohltit strachem nebo frustrací.
uvidíš situaci jasněji a zareaguješ moudře. Všímavost uprostřed nepřízně osudu pomáhá zachovat vnitřní mír a to usnadňuje zvládání životních bouří. Příběh Susan. Susan přišla náhle o práci, cítila se zničená, ztracená. Zpočátku vnímala tuto situaci jako nepřekonatelnou překážku, ale místo toho, aby se ponořila do zoufalství, rozhodla se pohlížet na tuto výzvu jako na příležitost. Využila tento čas k tomu, aby prozkoumala své skutečné vášně, naučila se nové dovednosti a nakonec založila vlastní podnikání. To, co zpočátku vypadalo jako tragický pád, se ukázalo být zlomovým bodem v jejím osobním i profesním životě. Objevila v sobě sílu, o které nikdy nevěděla, a smysl, který ji naplnil radostí. Každá překážka, které čelíme, v sobě nese potenciál stát se transformační příležitostí, pokud se tak rozhodneme ji vnímat. Tímto způsobem v sobě odemykáme hlubokou vnitřní sílu a odolnost, která nám umožňuje povznést se nad životní výzvy. To je silná lekce z Buddhova učení. Lekce, která může proměnit způsob, jakým prožíváme náš život. Když přeměníme překážky v příležitosti, nejenže překonáme těžkosti, ale vyrosteme z nich, poučíme se a staneme se lepšími lidmi. Takto zvládáme životní lekce a tak se měníme navždy. 9. síla dechu a zastavení. V neúprosném tempu moderního života se často necháváme unést proudem povinností, očekávání a nekončících úkolů. Spěcháme z jednoho do druhého, naše mysl přetéká myšlenkami, tělo je napjaté a duch unavený. V tomto zběsilém rytmu zapomínáme na sílu jediného nádechu, na schopnost dechu navrátit nás zpět ke klidu. Zapomínáme, že v nás samých se ukrývá jednoduchý, ale hluboký nástroj, který nás dokáže vrátit do středu, do přítomného okamžiku. Tím nástrojem je dech, tím zázrakem je zastavení. Jediný všímavý nádech má sílu utišit chaos a obnovit náš vnitřní mír. Buddha nás učí: nadechni se budoucnosti, vydechni minulost. Tato slova nám připomínají důležitost každého dechu a sílu, kterou má k tomu, aby nás uzemnila tady a teď. Skrze vědomé dýchání nacházíme cestu zpět k sobě samým, pryč od hluku a stresu, které zatemňují naši mysl. Dech se stává kotvou, prostředkem návratu do klidu a jasnosti. Právě skrze prostý akt nádechu a výdechu dokážeme uvolnit břemeno včerejška a obejmout možnosti zítřka. Uklidňující účinek všímavého dýchání na nervový systém je hluboký. Umožňuje nám zpomalit, utišit zrychlený tep i roztěkanou mysl. Pomáhá restartovat náš nervový systém, navrací nás zpět do rovnováhy. Teď se zastav, nadechni se, vydechni, resetuj, najdi klid v rytmu svého dechu. Tyto chvíle zastavení nejsou jen přestávky v ruchu, jsou příležitostí k obnovení, příležitostí k návratu k sobě, k navázání spojení s přítomností. Jak to uvést do praxe? Začni jednoduchými dechovými cvičeními. Zhluboka se nadechni, chvíli podrž a pomalu vydechni. Nech každý dech být okamžikem obnovy, šancí uvolnit napětí a obejmout klid. V průběhu dne si vytvoř krátké vědomé pauzy, chvíle, kdy neděláš nic jiného, než dýcháš a jsi. Tyto praxe se mohou zdát malé, ale skrývají v sobě obrovskou sílu. Jsou klíčem ke zvládání stresu a udržení každodenního vnitřního míru v chaotickém světě. Příběh Johna. John byl manažer v korporaci, přepracovaný, pod tlakem, jeho zdraví se zhoršovalo a hrozilo vyhoření. Přítel mu doporučil praxi
vědomého dýchání. Zpočátku to znělo příliš jednoduše, než aby to mohlo pomoci, ale jak John začal zařazovat tyto pauzy do svého dne, všiml si změny. Úzkost začala mizet, nahradil jí pocit klidu a jasnosti. Zjistil, že stačí několik vědomých dechů a jeho mysl se může restartovat. Získal novou perspektivu a sílu čelit výzvám, které ho dřív ničily. Tato malá změna se stala mocným nástrojem v jeho životě. Síla dechu a zastavení není jen koncept, je to praxe, která může změnit celý život. V každém nádechu nacházíme klid. V každém výdechu možnost obnovy. V každém zastavení se vracíme k sobě. To je tajemství, které nám Buddha zanechal. Lekce, která, když se ji naučíme, nás promění navždy. Když se naučíme zastavit, dýchat a najít klid v rytmu svého dechu, objevíme cestu k vnitřnímu míru, který je nám dostupný vždy, bez ohledu na to, co nám život přinese. 10. Vděčnost v náročných časech. Uprostřed nejhlubší temnoty života může být těžké spatřit světlo nebo ucítit hřejivost naděje. A přesto právě v těchto chvílích zoufalství existuje tichá síla, která může proměnit celý náš prožitek. Vděčnost. Když se zdá, že se svět staví proti nám, když se cítíme zlomení a poražení, vděčnost se stává majákem, který nás vede vpřed. Není to naivní optimismus ani předstíraný úsměv. Je to hluboké, vědomé rozhodnutí hledat světlo i v těch nejtemnějších místech. Buddha jednou řekl, když si uvědomíš, jak je všechno dokonalé, zakloníš hlavu a začneš se smát do nebe. V tomto poznání nacházíme sílu pokračovat. V těžkých chvílích se často soustředíme na to, co jsme ztratili, co je zlomené nebo chybí. Ale buddhismus nás učí hledět za stíny a najít záblesky světla, které jimi prostupují. Být vděčný znamená být odolný. Znamená to stát pevně jako hora uprostřed bouře, neotřesitelně, nezlomně. Vděčnost přesouvá naši pozornost z ran a jizev na lekce, které nesou z toho, co bylo odebráno, na to, co nám stále zůstává. A v tomto posunu nacházíme vnitřní mír, který přesahuje bolest. Jasnost, která nás vede skrze chaos. Protože i ve tmě vždy existuje jiskra vděčnosti, která osvětluje cestu. Vděčnost není o ignorování bolesti ani o předstírání, že netrpíme. Je to praxe uznání malých požehnání, která přetrvávají i v těch nejtvrdších časech. Je to schopnost vidět sílu, která roste ze zápasu, soucit, který kvete z těžkostí a moudrost, která se rodí z každé překonané výzvy. Buddhismus učí, že vděčnost, obzvláště v těžkých časech, je mocnou silou pro udržení klidu. Je kotvou, která nás drží stabilní, když se zvednou divoké vlny života. Být vděčný znamená uznat, že i ty nejtěžší cesty mohou vést k těm nejkrásnějším cílům. Jak to uvést do praxe? Zamysli se nad tím, co ti těžké časy ukázaly. Jaké lekce sis odnesl? Jaké vnitřní síly se v tobě probudily? Vezmi si deník vděčnosti a zaměř se na odolnost. Piš si každý den 1 až 3 malé věci, za které jsi vděčný právě v těch náročných chvílích. Například slova útěchy od přítele, vlastní síla přežít další den, drobné skutky laskavosti od neznámých lidí, příběh ženy, která přišla o vše, po tragické nehodě ztratila domov, rodinu a i sama sebe. Zdálo se, že všechno, co milovala, je nenávratně pryč. A přesto uprostřed zármutku se rozhodla zaměřit na to, co jí zůstalo. Lásku, kterou zažila.
vzpomínky, které vytvořila, a sílu, kterou cítila v každém nádechu, který ji dovedl do dalšího dne. Začala vnímat drobné zázraky, laskavost cizích lidí, krásu východu slunce a odolnost svého srdce. Skrze vděčnost našla nejen sílu přežít, ale i odvahu znovu žít, naplno a hluboce. V tomto rozhodnutí, v této praxi objevujeme pravé tajemství. Vděčnost nemění okolnosti, ale mění nás. Otevírá naše srdce, abychom viděli krásu tam, kde jsme dříve viděli jen bolest, a našli klid tam, kde jsme dříve cítili jen zmatek. 11. rovnováha mezi činem a odpočinkem. Nejsme stroje a přesto se k sobě tak často chováme. Žijeme z jednoho úkolu do druhého, hnáni nekonečnými požadavky našeho každodenního života. Spěcháme, snažíme se, vydržíme a přitom všem zanedbáváme odpočinek, který naše tělo i mysl zoufale potřebují. Zapomínáme, že jsme lidské bytosti, ne jen lidské výkony. Ve snaze dosáhnout svých cílů jdeme často za hranice svých sil a neuvědomujeme si, že bez rovnováhy hrozí, že ztratíme sami sebe. Buddha moudře učil, udržovat tělo ve zdraví je povinnost, jinak nebudeme schopni udržet mysl silnou a jasnou. To je podstata skutečného duševního i tělesného zdraví. Rovnováha mezi činností a odpočinkem. Odpočinek není luxus, je to nezbytnost. Je to tiché místo, kde začíná uzdravení, kde mysl nalézá jasnost a tělo znovu sílu. Stejně jako čin nás posouvá vpřed, odpočinek nás obnovuje a léčí. V těchto chvílích klidu nacházíme sílu pokračovat. Moudrost k reflexi a klid, který nám dovoluje rozkvést. Správný odpočinek není slabost, je to klíčový prvek vyváženého života. Zvyšuje naši produktivitu, ostří naši koncentraci a vyživuje náš vnitřní mír. Je to nádech, který si vezmeme, než znovu vstoupíme do hloubky výzev. Buddhismus nás učí hledat rovnováhu ve všem. Krátké přestávky nejsou ztraceným časem, jsou časem znovu nalezení. Jak to uvést do praxe? Začni s jednoduchými kroky. Zajisti si pravidelný režim spánku. Dovol svému tělu a mysli najít rytmus, aby ti mohli dobře sloužit, když to bude potřeba. Vytvoř si během dne tiché momenty, kdy neděláš vůbec nic, jen dýcháš, vnímáš a jsi. Rovnováhu mezi prací a obnovou můžeš najít v tichém posezení, v meditaci, procházce v přírodě nebo jen v odpočinku bez výčitek. Tato praxe je zásadní k tomu, abys předešel vyhoření a uchoval si dlouhodobý klid i energii. Příběh muže na pokraji zhroucení. Po letech nepřetržité práce se jeho zdraví začalo hroutit. Jeho mysl byla zamlžená, duch vyčerpaný. Až když přijal rovnováhu mezi činem a odpočinkem, začal se uzdravovat. Naučil se naslouchat potřebám svého těla. Naučil se respektovat tiché volání své duše. V klidu nalezl jasnost, v tichu nalezl sílu. Nezanevřel na své cíle, ale začal je následovat s novou energií. Ukotvený v pochopení, že činnost i klid jsou posvátné. Tato rovnováha není slabost, je to moudrost. Je to moudrost, která chápe, že z prázdného poháru nelze čerpat, že klid je mocný nástroj uprostřed chaosu a že odpočinek není konec cesty, ale její nezbytná součást. 12. Překonání strachu pomocí odvahy. Strach je největší vězení mysli. Temná síla, která nás drží zpět, brání nám žít naplno a odděluje nás od života, ke kterému jsme byli předurčeni.
šeptá pochybnosti, tká příběhy o tom, co by se mohlo pokazit a vytváří stíny, které se zdají být nepřekonatelné. Ale odvaha je klíč, který nás osvobozuje. Je to síla, která nás pohání vpřed, proráží pouta nerozhodnosti a ukazuje nám, co leží za zdmi našeho vlastního strachu. Buddha řekl, celé tajemství existence je nemít strach. Chceš-li opravdu žít, opravdu růst, musíš se postavit strachu se silou bojovníka a srdcem mudrce. Odvaha není nepřítomnost strachu. Je to rozhodnutí jít dál navzdory němu. Je to první krok do neznáma. Skok do nejistoty s vírou v sebe sama. Každý okamžik odvahy je proměnou. Zahazujeme starou kůži. Odpoutáváme se od minulosti, která nás drží zpátky. Když čelíme svému strachu, objevujeme části sebe, o kterých jsme ani nevěděli, že existují. Síly, o nichž jsme netušili, že je máme. A klid, který přichází s vědomím, že jsme silnější, než jsme kdy věřili. Překonat strach není jen čin odvahy, je to cesta k hlubšímu pochopení sebe sama. Je to výprava do hlubin vlastní duše. Buddhismus učí, že strach je iluze, výtvor mysli, který můžeme překonat všímavostí a odvahou. Strach zkresluje realitu. Z běžných výzev dělá hrozby, ale když se mu postavíme s klidem a soustředěnou myslí, začneme ho vidět takového, jaký skutečně je. Příležitost k růstu, dveře k hlubšímu pochopení sebe a světa. Jak to uvést do praxe? Nejprve si strach pojmenuj, uvědom si, co tě drží zpět. Pak udělej malé kroky směrem k němu. Začni s každodenními drobnostmi, malými nepříjemnostmi, běžnými obavami a postav se jim s odvahou. Používej všímavost, abys zůstal přítomný. Dýchej zhluboka. Cítíš strach? Prožij ho a nech ho projít jako oblak na obloze. Každý okamžik, kdy čelíš strachu, oslabuje jeho moc. Každý krok tě přibližuje zpět k vlastní síle a vnitřnímu klidu. Příběh muže, který roky žil ve stínu svého strachu, bál se říct pravdu, bál se následovat své sny. Jednoho dne se rozhodl čelit tomu, co ho dlouho paralyzovalo. Začal mluvit, nejprve v malých skupinkách. Jeho hlas sílil, přestože se mu třásly ruce a svíralo se mu hrdlo, pokračoval dál. A s každým krokem cítil, jak se pouta strachu rozvolňují. Našel klid, který nikdy předtím nepoznal. Objevil ztracený smysl, protože se rozhodl čelit strachu s odvahou. To je cesta, kterou musí projít každý z nás. Cesta skrze vlastní strach k pravému já. Strach tu vždy bude, ale nemusí nás definovat. Odvaha je naše přirozenost. Je to naše vstupenka ke svobodě. 13. Vnitřní stav štěstí. Honíme se za úspěchem, bohatstvím a statusem, věříce, že každý dosažený cíl nám konečně přinese štěstí, po kterém toužíme. Plníme své životy výkony, vlastnictvím a uznáním. A přesto, když těchto vrcholů dosáhneme, zjišťujeme, že skutečné štěstí nám stále uniká. Je jako přelud na obzoru, vždy jen o krok dál. Žijeme ve světě, který nás učí hledat radost venku, měřit svou hodnotu podle toho, co máme a čeho jsme dosáhli, ale skutečné tajemství štěstí se nachází jinde, uvnitř. Buddha řekl, štěstí nezávisí na tom, co máš nebo kdo jsi, závisí pouze na tom, co si myslíš. Štěstí je stav mysli, stav srdce a žádná vnější síla ti ho nemůže skutečně dát. Mysl je zdrojem všech našich emocí, radostí i smutků. Je to naše vnímání, které utváří naši realitu. Naše myšlenky,
které formují naše prožitky. Pokud věříme, že štěstí je něco, co musíme získat, budeme ho neustále hledat. Stále se natahovat po něčem, co je vždy trochu mimo dosah. Ale když pochopíme, že pravé štěstí přichází zevnitř, začneme vidět, že to není o tom, co vlastníme nebo čeho jsme dosáhli, ale o tom, jak se díváme na svět. Pozitivní mysl, zakořeněná ve všímavosti a vědomém životě, je klíčem k trvalému štěstí. Je to pochopení, že klid není v pomíjivém, ale v tom, co je v nás stálé. Buddhismus učí, že štěstí je vnitřní stav, který pěstujeme skrze záměrné žití, vděčnost a vnitřní klid. Když přestaneme hledat štěstí venku, začneme vyživovat mír uvnitř sebe. Nacházíme naplnění ne v mít, ale v být. Ne v držení věcí, ale v prostém bytí s jasným záměrem a vědomím. Skutečné štěstí se nenachází ve světě kolem nás, ale v tom, jak na něj nahlížíme. Je to uvědomění, které nám doslova změní půdu pod nohama. Otevře dveře k hlubšímu naplnění, než jaké nám kdy mohly přinést vnější úspěchy. Jak to uvést do praxe? Zaměř se na svou mysl. Procvičuj všímavost. Buď přítomný v každém okamžiku, bez soudů, bez očekávání. Reflektuj, co ti přináší skutečnou radost a naplnění. Ne to, co by mělo, ale to, co rezonuje s tvou duší. Najdi klid v tichých chvílích, v prosté přítomnosti, mezi jednotlivými nádechy. Tato praxe není o pozitivním myšlení, je o vědomém žití. Každá myšlenka je volba, každá emoce je cesta. Vyber si ty, které tě vedou k vnitřnímu klidu. Příběh muže, který měl vše. Měl bohatství, uznání, úspěch a přesto cítil v sobě prázdnotu, kterou nic z toho nemohlo naplnit. Začal hledat štěstí a tentokrát ne venku, ale uvnitř. Začal meditovat, praktikovat všímavost, spojovat se se svým pravým já. Pomalu se přestal hnát za vnějšími potvrzeními. Našel radost v jednoduchosti života, v kráse přírody, v lásce k lidem kolem sebe. Jeho štěstí už nezáviselo na tom, co vlastní, ale na míru, který nalezl sám v sobě. Zjistil, že největší poklad byl po celou dobu ukryt v něm. To je cesta k opravdovému naplnění. Tajemství, které tolik lidí přehlíží. Štěstí není cíl, je to způsob bytí. Je to volba, je to praxe, je to vnitřní stav, který, když ho zvládneme, mění všechno. 14. Sebesoucit jako základ odolnosti. Často jsme sami sobě tím nejtvrdším soudcem. Strháváme se přísnými slovy a nesplnitelnými nároky. A když přijde selhání, bolest nebo chyba, náš vnitřní hlas nám to neodpustí. Zatímco bychom jiným nabídli útěchu, sobě nabízíme výčitky. Zapomínáme, že skutečná laskavost začíná u nás samých. Přitom právě soucit k sobě je tím, co vytváří základ opravdové odolnosti. Buddha řekl: ty sám musíš vyvinout úsilí, Buddhové jen ukazují cestu. Cesta ke klidu a síle začíná uvnitř, tím, jak se k sobě chováme. Když se k sobě chováme se stejnou láskou a porozuměním, jaké dáváme těm, na kterých nám záleží, budujeme vnitřní prostor, kde můžeme růst, léčit se a znovu povstat. Sebesoucit je zdrojem duševní síly. Umožňuje nám vidět sami sebe ne jako selhání, ale jako učící se bytosti, jako ty, kteří rostou s každou zkušeností. Když jsme k sobě laskaví, vytváříme ve své mysli bezpečný prostor pro přijetí chyb, poučení se a nový začátek.
bez studu nebo sebekritiky. Sebesoucit neznamená vyhýbat se odpovědnosti, znamená čelit jí sněhou. Vědět, že každé klopítnutí je příležitost k růstu a že když si dovolíme být lidští, nacházíme sílu zvednout se znovu a znovu. Buddhismus učí, že sebesoucit není luxus, je nutností. Je to pochopení, že jsme všichni nedokonalí, že utrpení je součástí života a že laskavost je balzám, který hojí duši. Když se k sobě chováš laskavě, objevíš sílu překonat cokoliv. Sebesoucit snižuje strach ze selhání, odlehčuje tíhu očekávání. Učí nás být jemní ke svému srdci, vidět překážky ne jako zdi, ale jako schody ke svému vyššímu já. Jak to uvést do praxe? Začni odpuštěním. Pusť se do všech přísných soudů, které si v sobě držíš. Nahraď je slovy laskavosti. Mluv k sobě tak, jako bys mluvil ke svému nejlepšímu příteli, s porozuměním, s povzbuzením, s láskou. Přemýšlej o svých silných stránkách, o chvílích, kdy ses postavil výzvám a vyšel z nich silnější. Pamatuj, každá jizva je příběhem přežití, každá bolest je lekcí v odolnosti. Příběh ženy, která ztratila vše, co vybudovala. Zpočátku jí tíha viny téměř zlomila. Věřila, že není dost dobrá, že její chyby ji definují, ale jednoho dne se rozhodla přepsat svůj příběh. Začala se k sobě chovat jinak, s jemností, s trpělivostí, s odpuštěním. Krok za krokem znovu budovala svůj život. Ne navzdory svým selháním, ale díky lekcím, které jí dala. Její síla už nevycházela z tvrdosti, ale ze soucitu. Toto je síla laskavosti k sobě. Přeměňuje bolest na sílu, rány na moudrost, selhání na kroky kupředu. Když se obejmeme soucitem, stáváme se nezlomní. Uvědomíme si, že žádná výzva není příliš velká, žádné selhání příliš konečné, protože v sobě neseme nekonečnou schopnost léčit se, růst a začínat znovu. Pravý klid a naplnění nejsou vzdálené sny. Jsou dosažitelné uvnitř každého z nás. Cesta k tomuto vnitřnímu míru vede skrze zvládnutí těchto nadčasových lekcí. Učí nás být laskaví sami k sobě, přijmout změnu, najít radost v jednoduchosti a vidět výzvy jako příležitosti k růstu. Připomínají nám, že mír není něco, co nacházíme venku, ale něco, co pěstujeme uvnitř. Jak kráčíme po této cestě, učíme se zůstat klidní uprostřed bouří a nakonec se tím klidem sami stáváme. Začni už dnes. Vezmi si tyto nauky k srdci. Použij je ve svém každodenním životě a sleduj, jak se tvůj svět začne plnit klidem, radostí a pravým naplněním. Pamatuj, každý malý krok směrem k všímavosti, vděčnosti a odvaze je krokem k lepšímu já a k jasnějšímu světu